Radní Zlínského kraje schválili udělení dotací organizacím, které je využijí na sociálně zdravotní aktivity. Finance na jejich realizaci byly letos opět navýšeny. Na 53 projektů kraj letos poskytne 2 milióny 132 tisíc korun. Jedná se o program, který podporuje jak seniory, rodiny s dětmi, osoby s handicapem a také jeho účelem je i podpořit a zviditelnit dárce krve. Mohli žádat obce, spolky, nejvíce nám žádali třeba okresní svazy tělesně postižených, jejich oblastní sdružení a okresní spolky, také zapsané spolky. Podporu dalším čtyřem projektům ve výši 164 tisíc korun ještě musí schválit zastupitelé. Celkem tak na podporu sociálně zdravotních aktivit rozdělí 2 miliony 296 tisíc korun. Například oblastní sdružení seniorů hodně žádali na rekondiční a rehabilitační pobyty, také jednotlivci na podporu dárcovství krve, jsou tam různé kanisterapie, hypoterapie a také aktivity, které se týkají vzdělávání seniorů. Celkem bylo na krajský úřad doručeno 59 žádostí, z nichž dvě nesplnily podmínky. Poskytnutí dotací na čtyři projekty budou schvalovat zastupitelé na svém příštím zasedání.